Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi vás přivítat na půdě poslanecké sněmovny na další společné akci parlamentní knihovny a obchodní prostor výboru sněžinu. Dnes se setkáváme vlastně při výročí 79. výročí okupace a s Německem a zároveň si povíme něco, jako něco o tom, co předcházelo této situaci a je to velké vyprávění o přídavu Rakouska a našem svojeho dělení v Německu. Přijel přijel. Pane, říkám přijímý zážitky. Děkuji za slovo. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, vítejte dnešní přednášce jmenovaného Anschluss Rakouska, kterého letos uplynulo 80 let. Osmičková výročí nejsou tedy výjimečná jenom pro naše dějiny, ale i pro naše jižní sousedy. O jednom z nich si to budeme spojit. Přednáška samotná se nebude věnovat tomu Anschlussu samotného a následku, ale pro celkový kontext považuji za důležité vrátit se ještě v čase o několik desetiletí zpět, neboť požadavek Anschlussu se v rakouské společnosti neobjevil z čistá jasna v roce 1908, ale byl v ní přítomen už dlouho předtím. Prusko-rakouské, respektive prusko-francouzské válce vzniklo v roce 1871 německé císařství. Pod vedením Pruska za vyloučení Rakouska. Jedno jsou tzv. Maloněmecké řešení sjednocení Německa. Pro německé nacionalisty, když v Rakousku Hersku, to znamenalo pohromu, se kterou se nehmínil smířit. A myslím si, nejvýznamnějším německým nacionalistou Rakouska Herska si dal považovat tento pán, Georg Rytíř von Schennerer, který založil pangermánské hnutí, které bylo protihabsburské, antikatolické, antiklerikální, antiliberální, antisocialistické, antikapitalistické a hlavně antisemické. Antipracovní. A jeho antisemitismus již nestál na náboženských, nýbrž na rasových základech. Až dosáhl v politice jistých úspěchů, tak i vzhledem k tehdejším volebním právu stranu s masovou členskou základnou nikdy nevybudoval a postupně se na politické spektru situl až na samotném okraji. Nicméně jeho učení přežilo v určitých subkulturách tehdejší rakouské společnosti a řadu názorů převzal od Schennera i mladý Adolf Hitler. Historička Hannah Arendtová ji dokonce označila z duchovního otce Adolfa Hitlera. Rozpadem Rakouska a Uherska získal požadavek Anschlussu znovu na aktuálnosti. Náhlý přechod od císařské mocnosti k nevelkému státu omezil pracovní příležitosti. Prosím vás, je to přednáška? To si je na závěr. Jako. Já ale dobře, ale on šel o Adolfu Hitlerovi, jestli to nebyl si neměl jiný jméno, že si to měl všichni grupy, aby jsme se na to rozuměli. To bylo jméno jeho otce Adolfa Hitlera. Adolfa Hitlera samozřejmě. On se jmenoval pořád Hitler, od narození. Adolf Hitler se od narození jmenoval Adolf Hitler. Jako šel grupy se jmenoval. Tak já jsem omlouvám, ale šel to je důzká. Vlastně prohlubil rozdíl mezi městy a venkovem a zahájil dvě desetletí neražených politických sporů. Musíme si uvědomit, jo, ještě jenom zdůraznit jednu věc, když je rozpad Rakouska a Uherska vyrazil problém národní identity. Vůbec zjistil citový rozpor mezi rakouským a německým charakterem země. Musíme si uvědomit, že v roce 1908 neexistovala rakouská národní identita tak, jak ji známe dnes. Lidé v tehdejším Rakousku se nepovažovali za Rakušany, ale za rakouské Němce. Rakouska je ostatně stát, který byl na konci roku 1918 na troskách starého Rakouska, Uherska vyhlášen, dnes název Republika Německé Rakousko. A jeho představitelé usilovali o připojení k Německu, neboť ve spojení s Německem viděli jedinou možnost další politické existence své vlasti. Jak můžete vidět, tou červenou čarou je vyznačeno
dnešní území Rakouska. K tomu té republice Německé Rakousko náleželo ještě Dolní Štýrsko zde, Kraňsko, bylo k němu náležet i Tyrolsko. Jak můžete samozřejmě vidět, i české pohraničí s německými jazykovými ostrovy Olomouci, Brně a Jihlavě. Nebyl to stát, nebyl tím znám, a se tam si můžete dát dohromady, že všem takováhle geografická podoba znamená, že stát sám se byl neživotaschopný. Že byl jeden důvod, proč jeho představitelé se zavali připojení k Německu. Nicméně vítězné mocnosti první světové války nevedly doposud nejkrvavější války proto, aby Německo jakkoliv posílili. A tak ustanovení Versailleské mírové smlouvy spojení Německa a Rakouska zakazovaly. A to též platilo i pro případě mírové smlouvy s Rakouskem. Podepsání svoji Saint-Germain 10. září 1919 se v článku 88 zavazovalo, že případné spojení s Německem může dojít pouze a jen se souhlasem nově vzniklé společnosti národů. Podepsání mírové smlouvy s Saint-Germain představovalo pro rakouské Němce hluboký otřes. Pro naprostou většinu obyvatel byla myšlenka samostatného nezávislého Rakouska nepředstavitelná. Svůj nový stát považovali z hospodářského hlediska za neživotaschopný, což se z dnešního úhlu pohledu může dělat jako hodně pesimistické. Nicméně ve své době se Rakušané potýkali s chronickým nedostatkem jídla, zhroucením státních financí a bariérou vysokých cel zavedených ostatními okolními státy, včetně Československa. Tyto faktory společně s vysokou nezaměstnaností po roce 1923 a vysokou inflací posouvaly schodu ohledně neudržitelnosti situace a podrývaly legitimitu nového systému. Ochromená permanentní krizi identity bylo v nově vzniklé Rakouské republice velmi obtížné až prakticky nemožné. Vyskla zastupitelský systém, který by způsoboval všeobecnou loajalitu a podporu. No, třeba, že se tehdejší Němci vyslovali pro spojení své země k Německu, jen málo z nich by se dalo považovat za radikální Němce ve smyslu Georga Richarda von Schönera. Nejvýznamnější německou nacionalistickou stranou, když v Rakousku během 20. let byla Velkoněmecká lidová strana GDVP, která ale v parlamentních volbách nikdy nezískala více jak 1/5 hlasů. V této souvislosti stojí připomenout, že po rozpadu Rakouska-Uherska všechny politické strany, včetně komunistické strany, je příznačné, že komunistická strana v Rakousku, když jsme založili se v 1918, nesla název Komunistická strana Německého Rakouska. Všechny strany byly až do roku 1933, kdy byl okamžik, kdy se Adolf Hitler chopil moci v Německu, byly v zásadě pro spojení s Německem. Pro sociálně demokratickou stranu dělnickou, SDAP, znamenalo připojení k Německu připojení socialismu. A ještě v roce 1926 v silně marxisticky orientovaném liminském programu byl posluván požadavek připojení k Německa mírovým prostředky. Je nutno podotknout, že rakouská SDAP byla silně marxisticky orientovaná již od vzniku republiky. A proto zde, na rozdíl od Německa nebo Československa, nedošlo ke štěpení levice. A komunisté v Rakousku živořili na okraji politického spektra. Pokud jde o rozložení politických sil v Rakousku, až do počátku 30. let bychom je mohli rozdělit do tří táborů. Nejmenší německý nacionální reprezentovaný onou velkou německou lidovou stranou GDVP. 4/5 obyvatelstva náležely rovným dílem SDAP křesťanským sociálům. Dvěma ideologicky vedeným proudům oddaným protikladným světým názorům nekompromisním stejně jako názor německý nacionálů. Tyto tři strany se změnily ve válčící tábory, když lojalnost vůči jednotlivým subkulturám povyšovaly na lojalnost vůči svému státu. Dějiny první republiky byly bouřlivé a neklidné, nebyla nouze o mrtvé a raněné, spory hluboce rozdělil rakouský lid
a oba největší tábory měly své vlastní ozbrojené formace. Ten sociálně demokratický měl takzvaný republikánische Schutzbund, křesťansko-sociální stát fašizující HMW. HMW byl početnější, ale vnitřně značně nesourodý, s velkými regionálními rozdíly bez skutečného jednotného centrálního vedení. Nejvýznamnější odnoží Heimwehru byl tzv. Steirischer Heimatschutz ve Štýrsku, který byl silně antisemitický a německo-nacionálně orientovaný, a který v roce 1933 uzavřel otevřené spojenství s NSDAP. Když do Rakouska dorazila velká hospodářská krize, tak jejich následky byly katastrofální. Ozvláště potom pád vídeňské banky Kredit Anstalt v roce 1931. Jedna pracujících se ocitla bez práce, země se ocitla na pokraji občanské války a propast mezi jednotlivými politickými stranami se zdála být zcela nepřekonatelná. Společnost se ještě více radikalizovala a myšlenky na manželství opět nabraly na síle. A na scéně se začala hrát strana, která na rakouské politické scéně doposud hrála zcela marginální roli, a to byla NSDAP. Než překročím dále, tak je ještě nutné si něco povědět o historii této strany v Rakousku. Za její předchůdkyni můžeme považovat německou dělnickou stranu, Deutsche Arbeiterpartei, DAP. To vše německá, antiklerikální, antiliberální, antisemická, antislovanská strana vznikla v roce 1904 v Trutnově. Původně jako reakce na příliv nekvalifikovaných českých dělníků, do tehdy převážně Němci osídleného českého pohraničí. Nicméně až do zániku Rakouska-Uherska byl počet jejich členů a vliv v Rakousku velmi malý. Při posledních volbách do Říšského sněmu v roce 1918 se DAP přejmenovala na DNSAP, to znamená Deutsche Nationalsozialistische Arbeiterpartei, německá národně socialistická dělnická strana. Zánik monarchie znamenal pro DNSAP přetrhání vazeb na skupině nově vzniklé Československu, kde DNSAP působila legálně až do roku 1933, kdy byla zakázána, respektive rozpuštěna. Značná část jejich příznivců navíc přešla k sociálním demokratům, kteří těžili politický kapitál se svržení monarchie a neskrývané německo-nacionalistické retoriky těch členů představitelů. Navíc už tehdy, na začátku 20. let patřil boj proti židům ústředním tématům DNSAP. Rakouské nacistické hnutí ovšem nebylo jednotné a rozdělovala je i jiná otázka míry spojenectví a podřízenosti vůči německé NSDAP a jejímu vůdci Adolfu Hitlerovi. V roce 1926 došlo k otevřenému rozkolu mezi stranickým vedením a opozicí vedenou Richardem Suchenwerthem. Po konzultaci s Hitlerem založil Suchenwerth v roce 1926 NSDAP plně podřízenou německém vedení. A Ali se odlišila od ostatní skupiny. Byla se strana v názvu ještě přídomek Hitlerbewegung, Hitlerovo hnutí. To přídomek Bewegung hnutí, to se nám ta strana dala z toho důvodu, aby se vymezila vůči těm tradičním stranám. Která měla dost symbolizovat, že oni představují něco nového, lepšího v hodovkách. Ostatně toto přejmenování můžeme pozorovat dnes na české politické scéně. Podřízení se Hitlerovi vedlo k převzetí mentality, ideologie, programu a taktiky německé NSDAP vůči Výmarské republice na Rakouskou republiku. Demokratické a lojální postoje vůči Rakousku byly odmítnuty. Poslední zbytky organizační nezávislosti byly smeteny v roce 1931, kdy bylo přímé pořízení šesti tehdejších rakouských žup přískému vedení zrušeno a vznikla takzvaná země Rakouska pořízená rakouskému zemském vedení. Zemským vedoucím se stal bývalý
hornorakouský župní vedoucí a rodák z Lárišela v Slezsku, Alfred Proch. A směšnou moc měl ovšem zemský inspektor říšský Němec Theodor Habicht. Jinými slovy, rakouská NSDAP nebyla žádnou samostatnou partií, nýbrž nedílnou součástí NSDAP v říši, a to též platilo pro její odnože, zejména SA a SS. A jak jsem říkal, rakouští nacisté dlouho žili na okraji politického spektra. Skutečného průlomu se jim podařilo až, na jaře 1932 při zemských volbách ve Vídni, Dolních Rakousích, Salzburku a komunálních volbách ve Štýrsku a Korutanech. Rok později dosáhli již neuvěřitelný 41% v městských volbách v Innsbrucku. Tou dobou již v Německu vládli nacisté, což se teda pozitivně projevilo i na úspěších nacistů v Německu, v Rakousku. Nicméně třeba poznamenat, že kdyby se v Rakousku v roce 1933 konaly svobodné parlamentní volby, tak by je s největší pravděpodobností nevyhrál nacisté, ale sociální demokraté. Nacisté by skončili až druzí a až třetí by pravděpodobně skončili vládnoucí křesťanští sociálové. Za této situace se tehdejší rakouský kancléř Engelbert Dollfuss rozhodl pro demontáž demokracie. To by tím taky řešil vnitropolitickou krizi. Činnost parlamentu byla pozastavena na počátku března 1933, ústavu zaručená práva byla omezena a volby, všechny volby, až neurčito zrušeny. Nedlouho poté oznámil Dollfuss vytvoření vlastenecké fronty, která by združila široké masy obyvatel. Jo, vláda byla ale diktaturou jednoho tábora, toho křesťansko-sociálního, a zbyly mi dva tábory, sociálně demokratickým a německo-nacistickým. Mohl se opřít o armádu, katolickou církev a spolehnout na venkovské obyvatelstvo a vídeňské židy. Na mezinárodní scéně dojednal spojenství s Itálií a Maďarskem. Co bylo pro Engelberta Dollfusse příznačné stejně jako potom pro jeho nástupce Schlieka, on zdůrazňoval německý, takový teutonský režim, charakter svého režimu a státu. Oni se nesnažili vybudovat nějakou sebitnou polskou národní identitu. Vyslali sebe považovali za Němce. Takže potom, co v květnu 1933 Dollfussova vláda oznámila, že všechny následující volby se až do října ruší, tak bylo tedy nacistům v Rakousku jasné, že alespoň v dohledné době nebudou mít rozdíl od Německa žádnou možnost, jak se legálním způsobem dostat k moci. Strana se proto začala připravovat na konečný boj s pomocí násilí. S podporou NSDAP v Německu zahájili rakouští nacisté v polovině června 1933 sérii teroristických útoků zamířených na státní infrastrukturu, na představitele rakouského státu, židy, jejich majetek a státní infrastrukturu. Dne 19. června 1933 vrhli v dolnorakouské Krenži dva nezaměstnaní příslušníci SA tři ruční granáty do průvodu pomocných policistů. Dva granáty explodovaly přímo mezi nimi, jeden granát se jednomu policistovi podařilo na druhou stranu, kde škodně explodoval. Nicméně i tak 30 mužů bylo zraněno, 16 musel být dopraveno do nemocnice, kde jeden muž svým zraněním podlehl. Události v Kremži donutily rakouský stát ještě ostřešení postupu vůči NSDAP a strana byla s někdy její odnože SAS ještě týžden v Rakousku zakázána. Již dříve byly zakázáni komunisté a po násilných střetech s dělníky v únoru 1934, kterým padlo za oběť více jak 200 lidí, byly zakázáni sociální demokraté. Dollfussův režim sice nacistický teror ustal. Nacisté v zemi ale i dál síly
a studoval, jak počet mužů i žen angažujících se o prospěch NSDA, a to je taky počet členů SS a SA. Z Německa byli do Rakouska ve velkém dováženy zbraně a propagandistický materiál. A s Hitlerovým souhlasem se rakouští nacisté v červenci 1934 pokusili o puč. Příslušníci 89. SS Standarte, složené z bývalých profesionálních rakouských vojáků, propuštěných z důvodů svých sympatí s nacismem, společně s některými vídeňskými policisty, vzali útokem 25. července 1934 budovu spolkového kancléřství Vídni. Jednomu z pučistů se podařilo smrtelně ranit Dollfusse. Puč sám o sobě byl ale podlačen rakouskou armádou, která režimu zachovala lojalitu. Tisíce nacistů byly uvězněny, tisíce jich museli uprchnout do Německa. Hitler se od celé akce oficiálně distancoval a rakouským nacistům v Německu zakázal spojení s Rakouskem. Jako gesto smíření byl do Rakouska poslán nový vyslanec, konzervativec a bývalý německý vicekancléř Franz von Papen a Anschluss byl odsunut na neurčito. Italský diktátor Benito Mussolini dokonce během těchto kritických červencových dnů nechal poslat své vojáky k brennerskému průsmyku na hranice s Rakouskem, aby dal Hitlerovi jasný nebo, že nepřipustí spojení Rakouska s Německem. Itálie tehdy fungovala jako garant nezávislosti Rakouska. Mussolini se obával, že pokud by Německo obsadilo Rakousko, potom by potom znášelo územní požadavky na jižní Tyroli. Jak ukázal další vývoj, nacisté na další šanci na Anschluss nemuseli příliš dlouho čekat. Křesťanský korporativní režim vyšel z konfliktu s nacisty posílen. Novému kancléři Kurtu Schuschnigovi se ale nepodařilo rozšířit základní podporovatelů režimu. Spíš naopak, jejich počet klesal. Mnohem z důvodu toho, že rakouský stát nebyl schopen vyřešit dávnou hospodářskou krizi a ve správě zůstalo pořád jedna pětina obyvatel. Schuschnig byl pacifista, hrozil se německo-rakouského konfliktu a mě ještě každému s ním nebylo jednoduché lidský být. Do doby, kdy Itálie garantovala územní nezávislost Rakouska, byla jeho pozice celkem jistá. To se však změnilo v momentě, kdy Itálie v říjnu 1935 napadla Habeš v Africe. Mussolini byl zklamaný z reakce Velké Británie a Francie, které Mussolinovu agresi odsoudili, byť reálně proti ní nic neudělali. A započal se sbližovat s Hitlerovým Německem, o kterém očekával, že nebude stát v cestě jeho imperiálním ambicím. A to je i přesto, že ještě v roce 1934 Mussolini soukromí označoval Hitlera za ohavného, sexuálně zvrhlého a nebezpečného blázna. Když potom později spolu zavřeli spojenství, tak zůstává pravdou, že Mussolini Adolfa Hitlera nikdy osobně rád neměl. Ochlazení vztahu Rakouska s Itálií si dobře všimli v Berlíně, který znovu začal vyvíjet na Rakousko nátlak. Čím více byla zjedná neochota velmocí do konfliktu s Hitlerem, připomeňme si reakce skupiny reakce Velké Británie, Francie na znovu zavedení branné povinnosti v Německu v březnu 1935 a obsazení demilitarizované zóny v Políní o rok později. Tím více se Schuschnig utvrzoval ve víře, že je třeba se s Hitlerem nějak dohodnout. Výsledkem byla červencová dohoda, uzavřená 11. července 1936. Ta představovala důležitý mezník ve vztazích mezi Německem a Rakouskem. Na první pohled vypadá dohoda pro Rakousko příznivě. V prvním a druhém bodě se pravilo, že německá říšská vláda uznává plnou svrchovanost Rakouska, uznává otázku nacionálního socialismu,
za vnitřní záležitost Rakouska. Další pasáže byly ale již problematičtější. Rakousko se smírně zavázalo, že se považuje za německý stát, už jsme představovali nic jiného, než o dřívějších příšníkových dvoufusových postojů. Problematičtější byl dodatkový protokol, označený jako Gentleman Agreement. Šušnik se zavázal provést rozsahovou amnestii, ze které byly vyjmuti pouze pachatelé těch nejtěžších zločinů. Záludné na tomto závazku byla skutečnost, že do amnestie byly zahrnuty i osoby se správnými tresty, jazmými fatalitní středáfé, i ty, jejichž soudní procesy teprve probíhaly. Celkem se tak amnestie týkala 16 000 nacistů. 16 000 nacistů bylo propuštěno z vězení. Rakouská vláda se dále zavázala orientovat svou zahraniční politiku na německou a za účelem skutečného usmíření přizvat politické odpovědnosti takzvanou národní opozici, či jinými slovy sympatizanty nacistů. Edmunda Gleise von Horstmanna, který se stal ministrem bez portfeje, Guido Schmidta, který se stal státním tajemníkem na ministerstvu zahraničí, asi znát nebudete, ale třetí jméno už pravděpodobně ano. Do státní rady byl přijat muž, který se jmenoval Arthur Seyss Inquart, rodák ze Stonařova na Vysočině. K tomu byly v Rakousku opětovně povoleny německé extrémnické noviny. NSDAP zůstala v Rakousku i nadále zakázána. Díky dohodě, pro ní ale bylo snaží ubejt restrikce rakouské vlády, německá vláda se na oplátku zavázala zrušit takzvanou Tausendmarkspfehre. Vlastně Tausendmarkspfehre, ta byla zavedena na jaře 1933. To se spočívalo v tom, že každý, kdo chtěl vycestovat z Německa do Rakouska, musel složit kauzi 1 000 říšských marek. Toto opatření bylo namířeno proti rakouskému turistickému ruchu, totiž v tehdejší době byla rakouská ekonomika silně závislá na cestovním ruchu. A v tomto vlastně skládání vláda teda zavázala povolit do svém území distribuci vybraných rakouských periodik. Na nastoupení této německé cesty vyjednávání ústupku vedlo de facto k podřízení Rakouska v Německu. Bilaterální vztah umožnil Hitlerovi Šušníka postupně vytírat a připravil půdu pro Anschluss. Potíráním demokracie, postulováním radikálního antimarxismu a utěžováním autoritářského charakteru státu limitovalo schopnost Rakouska čelit nacismu a zdůrazňování německého charakteru státu byla otázka nezávislosti Rakouska v očích mezinárodní veřejnosti zredukována na rodinnou záležitost Němců. Ať byla Šušníková zahraniční politika v mnoha ohledech pragmatická, jako celek však přinášela stále větší závislost na Německu. Na tomto místě dovolím malou odbočku k Československu. Podpis této německo-rakouské smlouvy neznamená teda zhoršení situace jenom pro Rakousko, ale svým způsobem pro Československo. Protože hranice s Rakouskem na jihu byla doposud považována za celkem jistou, což se ale nikdy změnilo a německý nápor stál potenciálně čekat odtud. Přesto se zdálo, že dohoda v Československu vyvolala jen jiné, občas dokonce kladné reakce a tehdejší český ministr zahraničí Edvard Beneš se měl vyjádřit v tom smyslu, že raději je Vídni Hitler než Habsburg. Čímž teda dal najevo průchod prvorepublikové anti-habsburské obsesy. Vlastně v druhé polovině 30. let se v Rakousku uvažovalo o tom, že by se země mohla znovu stát monarchií, kdy se monarchou měl stát nejstarší syn zesnulého císaře Karla I. Praceloda Otto. Nicméně tento plán nebyl realizován, narazil na svůj odpor sousední zemí, teda zejména Československá, ale i Maďarská, které se bávaly, že by to mohlo znamenat jaksi znovu zrození monarchistického hnutí v jejich zemích.
Až na druhou stranu je zase pravdou, že se Beneš snažil Rakousku vyvléci ze sféry německého vlivu. O zblížení s Rakouskem se snažil i ministerský předseda Milan Hoďa. Rakousko v jeho představách figuroval jako jeden z takzvaných, jeden sečení takzvaného středoevropského hospodářského prostoru. Tento směr plán měl zahrnovat státy Malé dohody a signatáře tzv. Římských protokolů Itálii, Maďarsko a Rakousko. Celá aliance měla jednat pod patronátem Velké Británie. A měla představovat jakousi platformu pro jednání s Německem. Hoďa věřil, že existence společného přítele může Rakousko a Československo zblížit. V lednu 1936 byl proto Šušin pozván do Prahy, kde se setkal s československými představiteli. Kancléř se na schůzce ale v zásadě vyhýbal otázkám týkající se připojení Rakouska dohodě. Šušník byl již toho názoru, že přistoupení k plánu by pro Rakousko znamenalo výrazný zvrat jeho dosavadní zahraniční politice. Kancléř dal najevo svoji neochotu úplně se odloučit od Německa. Podle něj se Rakousko nikdy nemělo ocitnout v zásadě proti německé frontě. Jak tvrdil, svazky krve, dějiny spojení a společných životních zvyků, ale té hospodářské nutnosti stály proti tomu. Nutno podotknout, že ani další státy si zblížení Rakouska a Československa nepřáli. Krom pochopitelně Německa, tu byli rakouští spojenci z Římských protokolů, Maďarsko a Itálie. Maďarsko totiž již od konce první světové války bylo politicky silně antičečeskoslovensky zaměřeno, neboť nelibě neslo ztrátu Slovenska a Podkarpatské Rusy, které vlastně před rozpadem Rakouska-Uherska patřili Maďarsku, to Uhersku. Itálie to naopak vnímala jako ohrožení svých zájmů v Podnebí. A dokonce i československý spojenec v Malé dohodě Jugoslávie se na celou dohodu díval skepticky. Na celou dohodu nakonec to bylo podepsání tajných dodatků k Římským protokolům v březnu 1936, když iniciovala Itálie. Hlavním bodem byla klauzule, která ukládala signatářům Římských protokolů povinnost dosáhnout jednomyslného souhlasu v případě jednání se zemí Malé dohody. Vzhledem k okolnostem bylo tedy plánované zblížení státu Malé dohody se signatáři Římských protokolů už v počátku začne problematické a se stalo spíše Hoďovým zbožným přáním. Ona červencová dohoda vlila rakouským nacistům novou krov do žil. Opět začal stoupat počet mužů i žen angažujících se prospěch NSDAP a rostl výpočet členů SS a SA. Nicméně rakouská NSDAP nebyla jednotná, nebyla zde tak výrazná postava, jako představoval Adolf Hitler v Německu. Bylo zde několik vzájemně hašteřivých frakcí. Nejpočetnější z nich vedl bývalý domrakouský župní vedoucí a tehdejší ilegální zemský vedoucí rakouské NSDAP Josef Leopold. Rozbroje vnitř strany ovšem nevyužil nejlépe on, nýbrž malá skupina psí kolkanských nacistů. Jména dvou z nich vám si příliš známá nebudou. Jednalo se o toho času kolkanského župního vedoucího Huberta Klausnera a jeho blízkého spolupracovníka Friedricha Rainera. Ale to třetí jméno už je podstatně známější. Tím třetím mužem nebyl nikdo jiný než pozdější likvidátor polských židů Podilo Globočník. Tito tři muži pochopili, že klíčem k úspěchu není ozbrojený puč zevnitř, ale německý nátlak zvnějšku. Jejich cílem bylo infiltrovat režim ze spodu, zbavit se Leopolda a jeho lidí, převzít kontrolu nad stranou a vyčkat na německý nátlak. Spojili se s konzervativními nacionalisty, jako byl Arthur Seyss-Inquart a velitelem vyšší ilegální SS Ernstem Kaltenbrunnerem, pozdějším náčelníkem SHA. Kaltenbrunner nejenže tedy velel jednotkám SS v Rakousku
ale on si cíldomně budoval pověst experta na špionáž, který svým německým pánům, které své německé pány v Německu zásoboval užitými informacemi z Rakouska. A tato pověst jej nakonec v lednu 1943 vynesla do čela již zmiňovaného hlavního úřadu říšské bezpečnosti. Přestože měl Leopold za sebou většinu členské základny, tak na přelomu let 1937 a 1938 byl vyučit intrikám koalice Koltanských, Artura Seyss-Inquarta, Kaltenbrunnera, kteří ještě ke všemu získali za spojence Himmlera, Heydricha a Göringa, zcela bezmocný. Na konci února 1938 byl odvolán z funkce a nahrazen Hubertem Klausnerem. No, tak poznám to na okraji. Leopoldovo odvolání bylo v rámci jeho funkce velice neobvyklé. Neboť Gaule, který byl župní vedoucí, jestli to on ani nebyl župní vedoucí, on byl výš, on stál výš, on byl zemským vedoucím. Bylo tedy v nacistickém Německu, nebo v Rakousku, zcela ojedinělý krok. Neboť župní vedoucí bývali takřka nedotknutelnou pozici a mohli si spolehnout na Hitlerovu podporu. Leopold se nicméně ukázal jako málo pružný politik, který nepochopil, že klíčem připojení Německa k Rakousku není rakouská NSDAP, ale německý nátlak zvýší. A stala se obětí svých stranických rivalů v Německu a Rakousku. Leopold Anschlussu Rakouska vstoupil do Wehrmachtu a myslím, že už v červnu 1941 padl na východní frontě. Se to se tím byste mohl zmínit ještě o osudech ostatních mužů. Artur Seyss-Inquart se později stal říšským komisařem pro vzdané zemí. A společně s Ernstem Kaltenbrunnerem se jim dostalo té pochybné stí usunout novým věkům mezi hlavními nacistickými zločinci na ulici obžalovaných a oba dva byli rozdělováni 46 popraveni. Globočník ten spáchal na konci války sebevraždu a Friedrich Reiner, ten byl na konci, ten byl v roce 1947 popraven za své zločiny v Jugoslávii a Hubert Klausner ten zemřel v roce 1939 přirozenou smrtí. Ještě bych mám povědět, co bylo hlavní náplní rakouské NSDAP mezi roky 1935 až 1938. Tak kromě sběru zpravodajských informací to byla distribuce ilegálních tiskovin došlých z Německa a distribuce finančních prostředků došlých z Německa. Jednalo se vlastně takovou kvazi sociální péči v uvozovkách, která byla poskytována rodinám uvězněných nacistů, respektive těm nacistům, kteří nacházeli nějaké tíživé životní situace, protože se prakticky znamenalo, že byla udělována nezaměstnaným nebo majícím špatně placenou práci. Pro zajímavost, do Rakouska dorazila z Německa v letech 1935 až 1938 10 335 000 šilingů. Jestli jsem dělal nějakou představu, kolik peněz to mohlo být, tak za jeden šiling jste se v té době mohli dobře naobědvat. No, pokud je o mezinárodní postavení Rakouska, to se tu dobu již neustále zhoršovalo. Zbližování Itálie a Německa bylo potvrzeno uzavřením spojenství v říjnu 1936. Jednalo se o takzvanou osu Berlín-Řím. Spoluprací obou zemí ve španělské občanské válce a přistoupení Itálie k aktu proti kominterně v listopadu 1937. Tou dobou bylo již Rakousko zcela izolováno, což pozornosti Berlína opět neuniklo. Na Hitlerovo pozvání se 5. listopadu 1937 konala v Berlíně konference vojenských špiček nacistického režimu, na kterou byl pozván i tehdejší minister zahraničí a pozdější říšský protektor Konstantin von Neurath.
O 5 dní později vyhotovil plukovník Friedrich Hosbach zápis, jenž vyšel do dějin jako tzv. Hosbachův protokol. Explicitně zde byl určen jakýsi jízdní řád nacistické agrese. Jož první obětí se nejpozději v letech 1943 až 1945 měl stát Rakousko a Československo. Za příhodnějších podmínek se tak měl stát již v roce 1938, což se tak nakonec stalo. Hitler zároveň na porodě vyjádřil své přesvědčení, že se západní velmoci nepostaví na obranu těchto zemí, a když jej o 14 dní později navštívil v Berchtesgadenu člen britského kabinetu Lord Halifax, skutečně dal najevo, že Velká Británie se nechce ve střední Evropě vojensky angažovat. Po vytvoření osy Berlín-Řím, v říjnu 1936, a přistoupení Itálie k odchopení komentárně, nic bylo jasné, že se otázka nezávislosti Rakouska nestane předmětem konfliktu mezi Itálií a Německem. Hitler zamýšlel zmocnit se moci v Rakousku částečně podobným způsobem jako v Německu kabinetním pučem provedeným nacistickými ministry. Na počátku roku 1908 proto Hitler přišel do finální ofenzívy. Dne 12. února 1938 došlo na Obersalzbergu u Berchtesgadenu setkání Hitlera s rakouským kancléřem Wolfgang Schuschnigem. Ten byl vystaven brutálnímu nátlaku. Německý diktátor odsuného hosta požadoval jmenování Artura Seyss-Inquarta ministra vnitra, amnestii pro zbylé uvězněné nacisty na možnost volného politického působení, odvolání náčelníka generálního štábu rakouské armády generálpůlčíka Alfreda Janzy, známostním odporem učičský říši, a podřízení rakouské zahraniční politiky německé. Hitler Schuschnigovi vyhrožoval vyslání jednotek Wehrmachtu do Rakouska, pokud by Schuschnig těmto požadavkům nevyhověl. Varoval ji, že v takovém případě v Rakousko, Itálie i západní velmoci nehlubnuli ani prstem. Schuschnig nakonec kapituloval a zavázal se ke splnění všech podmínek. Dne 16. února 1938 byl Seyss-Inquart jmenován ministrem vnitra. O den později došlo k propuštění vězněných nacistů. Pro zajímavost mezi těmihle propuštěními se nacházeli oba SA mani, kteří v červnu 1933 vyhli roční 12. průvodu vlastních policistů v Kremži a způsobili tak zakázání hvězdy v Rakousku. Ale stejný den nahradil Janzu na pozici náčelníka generálního štábu rakouské armády generál Franz Bernert. To je velmi důležitý krok, který si myslím, že není nejlepší, dobře znám. Šlo o to, že místo zapřísáhlého odpůrce Anschlussu, kterým byl Alfred Janza, se na pozici vedoucího nebo velitele rakouské armády dostal fanatický nacista Franz Bernert, který později během druhé války nechal postřílet několik desítek tisíc civilistů v okupovaném Srbsku. Byl na konci války, po skončení války byl začen, byl postaven před soud, ale spáchal své vraždu. V zoufalé snaze zachránit nezávislost Rakouska poznamenal 9. března Schuschnig, že na 13. březen vypsal lidové hlasování, vnitřně Rakušané rozhodnout o nezávislosti své země. Otázka měla znít. Tady jsou obyvatelé pro svobodné, německé, nezávislé, křesťansko-sociální Rakousko. Si můžete všimnout, že opět se tady vyskytuje slovo německé. Následující den vydal Berlín ultimátum, když požadoval okamžité zrušení disciplíny a současně vydal Hitler vzkaz Wehrmachtu připravit se k obsazení země. Schuschnig nakonec opět kapituloval, hlasování o nezávislosti odvolal, a na německý nátlak večer 11. března odstoupil z funkce kancléře. Kolem 8. hodiny večerní dále promluvil k rozhlasu ke svém národu a projev oznámil, že vláda vydala rozkaz rakouským jednotkám neklást podpor v případě, že by německé jednotky překročily hranice. V tomto okamžiku, kdy si byl jist, že se Rakušané nebudou vojensky bránit, okamžiku, kdy měl zprávu
od Mussoliniho, že se týče celé záležitosti staví příjemně na koně, tak teprve v tomto okamžiku vydal Hitler rozkaz k vojenskému obsazení Rakouska. Arthur Seyss-Inquart byl ještě téhož dne jmenován spolkovým kancléřem a 12. března bylo Rakousko obsazeno. Po dobu ale již nacisté na mnoha místech převzali moc. Abych nějak shrnul cestu k Anschlussu, tak jednalo se o kombinaci tlaku z dola i z hora. Jednalo se o postupnou infiltraci rakouské policie, armády a státní správy nacisty, kteří rakouský stát rozežírali zevnitř a oslabovali možnost jeho rezistence. A současně nátlaku z hora, kdy se Hitlerovi podařilo Rakousko postupně mezinárodně zcela izolovat a posléze brutálním nátlakem donutit k kapitulaci. Vy jste si udělali představu o tom, jak moc, když tehdy byla rakouská policie prošpikována nacisty, tak tam můžu říct o údaje o německém gestapu. Německá policie byla rakouskými nacisty infiltrována v velké míře již ve 30. letech, kdy tehdy zástupci mařili vyšetřování namířené proti členům sympatizantům SDAP. Když po Anschlussu vzniklo ve Vídni gestapo, řídící úřad gestapa Vídni, tak 90% jeho zaměstnanců tvořili rakouští kariérní policisté. A to číslo mělo v následujících letech samozřejmě nepatrný. Anschluss se navíc odehrál pro Hitlera ve velice příhodné době. Koncem února 1908 odstoupil z funkce britského ministra zahraničí Anthony Eden, známý svým odporem vůči ústupkům vůči Itálii a Německu. A na jeho místo nastoupil zapřísáhlý epístr a již zmiňovaný Lord Edward Halifax, který německé požadavky pokládal za oprávněné, i kdyby porušovali mezinárodní právo. No a Anschluss byl z tohoto pohledu okupací, porušením Versailleské, tak i Saint-Germainské mírové smlouvy. Jeho francouzský kolega Yvonne Delbos tak zůstal osamocen a ještě ke všemu ve Francii 10. března 1908 padla vláda. Takže v okamžiku Anschlussu neměla Francie vůbec žádnou vládu, která by vlastně vyjednávání. Velká Británie vyšle policie, jaký jsem tu šla dokonce tak daleko, že uznala Anschluss nejen de facto, ale i de jure, na rozdíl od Francie nebo Spojených států, které podle si nepletu, tak uznali Anschluss pouze de facto. Tak na okraji nejhlasitějším kritikem Anschlussu Rakouska v půdě společnosti národů bylo v březnu 1908 daleké Mexiko. A jako připomenutí na tohoto činu bylo posledně v roce 1956 přejmenováno vídeňské náměstí arcivévody Karla na Mexikoplac. No a co po Anschlussu následovalo? Adolf Hitler si dočkal bouřlivého přivítání, jakého se mu předtím v Německu nikdy nedostalo. Vítali jej statisícové davy. Zřejmě i podíl William nechal narychlo připravit zákon o připojení Rakouska k Německu. Seyss-Inquart vydal zákon 13. března, jimž bylo začlenění Rakouska do Německa formálně legalizováno. V květnu 1939 následoval tzv. Ostmarkgesetz, zákon o východní Marce, jak tehdy nacisté Rakousko nazývali, kterým přestalo Rakousko existovat jako správní a administrativní jednotka. Na místo země Rakouska nastoupily tzv. Říšské župy, které se od roku 1942 začaly nazývat Alpské a Dunajské říšské župy Velkoněmecké říše. Můžete vidět, spolková země Burgenland byla rozpuštěna, rozdělená mezi říšské župy Štýrsko a Dolní Podunají. Dolní Podunají ve prospěch Vídně ztratilo obce, které leželi bezprostředně okolí Vídně. Vídeň se tak stala, myslím, že vůbec
vlastně jakoby vůbec největším městem na třetí říši, když populačně nejsilnější zůstal dále Berlín. Použitou formu kompenzace posléze Dolní Podunají získalo po říjnu 1938 okupované, část okupovaného československého pohraničí. Mikulovsko, Znojemsko a Novobystřicko. Župa Horní Podunají získala Kaplici, Kaplicko a Krumlovsko. Štýrsko získalo jižní Burgenland a po okupaci Jugoslávie Dolní Štýrsko. Korutany získaly část Kraňska a bylo k ním připojeno i východní Tyrolsko. A Tyrolsko bylo sloučeno s Vorarlbergskem, takže dohromady 7 říšských žup. Bezprostředně po Anschlussu bylo zatčeno snad 20 000 lidí. Snad až 40 000 lidí bylo zbaveno možnosti hlasovat při dubnovém lidovém plebiscitu, kterým si nazisté chtěli legitimovat svoji vládu. Nad tím se dostáváme poměrně k kruciální otázce. Kolik Rakušanů, rakouských Němců, si tehdy společně přálo Anschluss? Vítání německé armády a triumfální cesta a Hitlera po Rakousku vyvolali u zahraničních pozorů dojem, že Anschluss plně v souladu s přáním většiny obyvatel obských zemí Vídně. Skutečnost byla hodně složitější. My nevíme, kolik lidí brečelo za zavřenými dveřmi. Ono dá na veřejnosti svůj odpor vůči Anschlussu vyzorčené hernictví, nebo jste riskovali, že budete uvězněni a transportovaní koncentračního tábora. Pro Anschluss jistě nebylo 99,73% obyvatel, tedy oficiální výsledek plebiscitu. Ten se ale dal stěží označit za svobodný a tajný. Vlastně jste měli možnost při tom hlasování si jít za plentu, ale si málo dovolil, protože jste si tím vystavovali riziku, že si to podezřejmě, že hlasujete proti Anschlussu. Že většina těch lidí odezdávala hlasovací lístky samotné, aniž by byly zavřené v obálkách s jasným vyznačením ano. Hlasovací lístky vypadaly takto. Můžete vidět nějaké objektivitě nebo nezávislosti, nemůže být vůbec řeč, o kterém máte malé ne a potom velké ano. Musíme si ještě uvědomit, že ne každý, kdo hlasoval pro Anschluss, nutně hlasoval pro NSDAP. Uvědomíme si, že skutečně po rozpadu Rakousko-Uherska si naprostá většina obyvatel dnešní Rakouska přála spojit své země s Německem. Řada obyvatel si od Anschlussu slibovala vyřešení hospodářských potíží, překlenutí třídních i konfesijních sporů a ukončení těch 20 let nikam nevedoucích politických sporů a třenic. Takže je skutečně možná, tedy dokonce i pravděpodobné, kdyby se tehdy konaly Rakouskou svobodné, nebo konal svobodné referendum, tak by pro Anschluss hlasovala většina obyvatel. Když to sami nacisté si tím vůbec nebyli jisti, to vlastně dokládá Hitlerova reakce na Schlussingovo referendum. Samo Gestapo na něj z 1938 odhadovalo, že přesvědčení nacisty bylo na nejvýš 30% Rakušanů, naopak 30 až 40% mělo být zapřísáhlými odpůrci nového režimu. Tedy nějak vlastně ten postoje Rakouských obyvatel skromnou, tak si dovolím citovat historika Ivana Bukyho. Jakým způsobem dubnový plebiscit odrážel touhy a přání rakouského obyvatelstva, to nepochybně zůstane předmětem spekulace. Nejpřekvapivější je patrně skutečnost, že ztráta nezávislosti vyvolala tak málo protestů a tak málo odporu. Entuziasmus roku 1938 odpovídal základní rovině pohnuté doby. Byl výrazem německého nacionalistického cítění,
které meziválečně podobně sdělili prakticky všichni. Ačkoliv se cíle Hitlerovy politiky zůstávaly otevřené, téměř nikdo neodporoval jeho autoritářském systému ani záměru zbavit Rakousko nežádoucích menšin a sociálních indigenců. Přinejmenším převládající antisemitský konsenzus zaručil, že většina Rakušanů byla připravena splnit svoji povinnost ve Velkoněmecké říši. Pokud jde o antisemitismus, tak v tomto případě se jedná pravděpodobně vůbec o nejostudnější kapitolu Anschlussu. Neboť způsob, jakým se Rakušané zachovali k svým židovským spoluobčanům, byl jednoduše odpudivý. Antisemitismus v Rakousku doznačně vyvíral z dominantního postavení Židů v chudé zemi, neboť 3/4 dětských novin, bank i textilek patřili Židům a přes 50% rakouských právníků, lékařů a zubařů byli Židé. Již večer 11. března se lidi konaly antisemitské demonstrace, židovský majetek byl transován a stovky Židů byly zbyty. Po Anschlussu následoval skutečný teror a divoká arizace, která se doslova změnila v nájezdy lupičských hord. Židé byli celé týdny okrádáni, biti, mučeni a zabíjeni. Stranické růze v Německu poskytly Rakušané vzor, podle kterého potom postupovali při křišťálové noci o půl roku později. A znovu to byla Vídeň, kde byly pogromy jedni z nejhorších. Ty se navíc neomezovali, tehdy se navíc narozdělo od Německa, konali za bílého dne. Mě překvapí, protože většina rakouských Židů ještě před vypuknutím druhé světové války opustila Rakousko. I takhle 65 tisíc padlo za oběť holokaustu. No, a do jeho mašinérie se Rakušané zapojili v obzvláštní míře. Běžně se uvádí, že ačkoliv představovali 8% obyvatel Třetí říše, tvořili takřka 14% všech příslušníků SS, 40% personálu, 3/4 velitelů vyhlazovacích táborů. Tato čísla jsou pravděpodobně nadsazená, ale i tak se skutečně hovoří o nadprůměrné míře zapojení Rakušanů do páchání extrémního násilí nacistického Německa. Můžeme to doložit ještě několika další údaji. Rakušané organizovali deportace Židů z celé Evropy. 80% Eichmannových mužů, včetně Eichmanna samotného, byly Rakušany. Všichni tři velitelé terezínského getta se narodili v Rakousku. A Amon Gett ze slavného Spielbergova Schindlerova seznamu byl koncentračním táboře v Krakově Prašově a byl rovněž z Rakouska. A z nejvyšších nacistických činovníků můžeme znovu jmenovat Arthura Seyss Inquarta, Ernsta Kaltenbrunnera, Odila Dobočníka, či Augusta Meissnera, zdejšího vyššího velitele SS a policie v Srbsku. V této souvislosti lze proto Rakušany spíš než za první oběť považovat za první spolupachatele nacistického Německa. A čím se dostáváme k tzv. Obfrontu? No, dlouhá desetiletí převládal v Rakousku konsenzus, mýtus oběti, tzv. Obfrontos, podle kterého se Rakušané v roce 1908 stali první obětí nacistického Německa. Již v listopadu 1943 bylo Rakousko v tzv. Moskevské deklaraci spojenců označeno za první oběť Hitlerovy agrese. Poválečná rakouská společnost přijala toto prohlášení za své a pohodlně se tím vylekla z jakékoliv zodpovědnosti. Účast na nacistických zločinech byla popírána a rakouská nacistická minulost byla potlačována, tabuizována a zapomenutá. Výuka historie na rakouských školách končila v roce 1938. Trvala dlouhá desetiletí, takže až do 90. let století, když se tento mýtus podařilo zbořit, takže otevřeně hovořit o podílu Rakušan na nacistických zločinech. No a na úplný závěr ještě mi dovolte pár slov o dopadu Anschlussu na Československo. Reakce československé vlády na Anschluss
byla v celku jednoduchá, ta se odvíjela od postoje západních velmocí, a jelikož oni nic neudělali, tak bylo opuštěno od jakýchkoliv kroků mířený proti Berlínu i v případě Československa. Anschluss dále rovněž prohloubil už tak dlouhotrvající krizi malé dohody, které je spojenský Československá, Jugoslávie, Rumunska. Ziskem nového významného území si Třetí říše zajistila potřebný vliv ve střední a jihovýchodní Evropě. A polovicím rakouského hospodářství německém se Jugoslávie a Rumunsko dostali do větší hospodářské závislosti na Německu. A nějak netoužili po zhoršení vztahu s tím. A za takové konstelace, kdy se zahraničního přihlížení Francie, Velké Británie, Rakousko proměnilo v německou provincii, a situace pro Československo začala vyvíjet bezutěšně. Zejména nová vojensko-strategická situace byla hrozivá. Délka společných hranic s Německem se prodloužila z 1545 km na 2097 km a z celkové délky hranic 4120 km se tehdy zabezpečítal považovat pouze krátký hraniční úsek s Rumunskem. Vedení armády proto započalo urychleně opevňovat bývalou hranici s Rakouskem, tvořenou většinou otevřeným terénem významnějších přírodních překážek, a to i za cenu omezení prací na jedných místech republiky. A ve dnech 15. až 19. března 1938 vydalo vedení armády série rozkazů ke zkvalitnění obrany státní hranice, zejména v jižních Čechách na jižní Moravě. Nicméně, jak dobře víte, ani urychlená výstavba konečného plnění Československo nezachránila. Jednání s představiteli sovětských Němců nemohla vést k úspěchu, protože jejich požadavky byly nastaveny tak, aby československá vláda nemohla přijmout. Velká Británie a Francie se mezi tím od Československa odvrátily, což znamenalo, že Anschluss Rakouska započala i poslední etapa existence Československého státu, jehož osud byl usilen zpečetěn v září 1908 v Mnichově. To by bylo z mé strany vše. Já vám děkuji za pozornost a budu slyšet naše případné dotazy. Mezi Anschlussem a Mnichovem třikrát, dvakrát v České, mezi víckrát Eugen Lehnhoff, posledních pět hodin Rakouska. A tam je můj, který popisuje ty události velmi brzo po tom Anschlussu. A mimo jiný, tam, když bylo vyhlášeno to ten velice, tak byly přijaty, jako byly vyjádření různých politických stran směru i těch, co byly ty realitě rakouských, které samozřejmě, kromě nacistů, tak všechny vyjádří podporu Šušnýmu. Bylo to komické rysy, že jo, ne komické, třeba socialisti prohlásili, že sice mají zásadní spoly a že v únoru 34 tekla krev v ulicích Vídně, nicméně, že budou za této situace podporovat hlasováním ANO pro nezávislost Rakouska. Rakouští monarchisté, to je velmi zajímavé to vyjádření, že oni samozřejmě nemůžou souhlasit s republikou, ale budou hlasovat pro místodržitele císaře Oty, kancléře Šušnýra. Takže ta podpora byla ze všech těchto táborů. Je otázka, co by teda bylo, protože toto samozřejmě Vídeň, ten venkov byl konzervativní a tam ty nacisti měli silnější pozice. Že?
když na druhé straně, jak jste říkal, třeba tý funkci vědenský tanky. Na druhé straně, ten Jásod, stejně jako to přijdete o půl roku později, že jo, rakouští vojáci, kteří stejně jako Němci v československých hornách o půl roku později, tam hajlovali, že jo, na těch ulicích a tak dále. Ta následná vysoká angažovanost ve všech možných složkách, nacistických, SS a tak dále, že jo, to jste tady říkal. Je otázka, když byl poválečné vyšetřování, tak tehdyž předválečný prezident Niklas řekl, že 80% obyvatel má prášus, který měla teda srdcí kvarta. Dosti jako se vyjadřuje i Šušnik, jak se jí vzpomínká k tomu. Je samozřejmě otázka k tomu referendu, než že, jako by tak se taky ten obsledek dělal. Bylo evidentní, že Němci se ho obávali a byli ochotně nepřipustit. Tak to je ta dneska jenom věc. Jinak, když jsem byl o Schillerově straně, ta strana samozřejmě nezanikla pádem Rakouska. Ona existovala tak. V době rakouského císařství Schiller získal nejvíc mandátů v Říšské radě a tak v českých zemích, v pohraničí, v severním, severozápadním pohraničí. Jak ta strana existovala za první republiky, nikdy nebyla v parlamentu a ovládala řadu radnic v tom pohraničí, že až jim přežila. Pak samozřejmě zmizela nebo v konečné fázi u ní neměli zájem ani nacisti už. Že? Já to nechci dál rozvádět, jenom jsem chtěl. Já bych se rád zeptal, jestli docházelo k nějakému aktivnímu odporu při těch násilných akcích proti židovskému obyvatelstvu, anebo jestli se to obyvatelstvo chovalo v podstatě, já se nedokážu lépe vyjádřit, ale ve formě národního masochismu. Tak jako, že by se někdo otevřeně přímo při těch násilnostech stavil na scénu, že si výrocí občanů to opravdu nevím, že by si nějaký příklad stál. Nevím, že se nestál, ale já teda nic nevím. Já mám na mysli přímo ty židovské obyvatelstvo, jestli třeba ty otcové chránili děti nebo manželky, nebo byly ozbrojení, nebo nebyly ozbrojení, nebo jestli opláceli ten takovou tu dobyčí agresi těch nacistů, nebo jestli se nechali odvést do, jako naložit do vlaku, jako tady ty židy, jo, jestli tam byl skutečně nějaký takový, jestli to opravdu nebyl jako masochismus, já nevím, jak to vypadalo tak, kdyby nás někdo začal napádat do vagónu, tak by jsme asi usekli hlavu, ale tam jako mě připadá, že to jako nebyl žádný opor, nebo byl opor, ale není dokladovaný. Jestli tam máte tam nějakou takovou zmínku o tom? To je samozřejmě z dnešního úhlu pohledu jako snadné. Prosím? Že je poměrně jako z dnešního úhlu pohledu snadné. Jako, tedy, že tyhle tady měli klás tak po tak koncentru. Ty další, které se dály, jestli se našli, se tady probíhaly zmůžitelně rychlým tempem. Nikdo jako neměl nějak čas v tom přemýšlet, co bude a co nebude. Jo. Udělal jsem ještě raz na raz. Pokud jde o nějaký ozbrojený odpor, tak to, že to z toho nemělo zbraně doma, myslím, že brát. Nebo nemělo zbraně, tak mělo aspoň nějaký tyče nebo nože. Jo. Měli určitě na vás nahrne několik desítek nebo stovek lidí, tak je úplně jedno, jestli máte nějaký tyč. Aha. Nebo jestli vás zmátí, tak on tak. Na mě si můžete být jistí, že i pokud teda uklížíte tím židům, tak se vám se stane. Prosím? Samozřejmě, že pokud jste ten agresor, tak se můžete jen navíc zaštitovat tím, že budete mít poměrně velkou jistotu, že ve své činu nebudete nějak smrzačen. A opět, i když samozřejmě jako potom, že židovské obyvatelstvo jako mohlo stěžovat,
včetně jsme nebo policie, ale to narazím na relativity, jestli jsme narážili pouze na hluché uši. Já bych se chtěl zeptat, jestli Rakousko vzhledem k tomu, že bylo tak čerstvě, nově přivtěleno v říši, mělo nějaký, byly tam nějaké projevy zvláštního nakládání s nimi. Třeba při povolávání do Wehrmachtu na východní frontu, jestli byly tvořeny zvláštní jenom rakouské jednotky, nebo to byla do Wehrmachtu bez ohledu na to. A v návaznosti na to bych se zeptal, jak bylo nakládáno potom s těmi nejvýznamnějšími zločinci. Je známo, že v Německu byla série těch norimberských procesů. A jak to bylo v Rakousku? Byli ti rakouští provinilci prostě zahrnutí nějak do těch norimberských procesů, nebo měli na tom rakouském území, které pak bylo v sovětské správě, nějaký vlastní tribunály? Dobře, otázky. Pokud jde o ty jednotky Wehrmachtu, tak samozřejmě bezprostředně po okupaci nebo obsazení Rakouska, tak samozřejmě na všechny německé, nebo teď v té době už německé muže, se stahovala branná povinnost. Tady ve srovnání s Německem byla potíž jedna, vlastně ta spočívala v tom, že v Rakousku, stejně jako v německou policii války, vlastně byla zakázána branná povinnost. Vlastně. Tu branou povinnost zavedl v Německu až v roce 1935 znovu Hitler, v Rakousku ta byla zavedena až v roce 1936. Takže vlastně zde bylo v Rakousku ještě procentuálně menší množství mužů s vojenským výcvikem. Takže jako z tohle půdu jsme dělá pravděpodobné, že když vypukla válka, tak mohlo být narukovalo, tak narukovalo méně. Rakušanům nicméně zůstává pravdou, že právě naopak Waffen-SS bylo nadpůměrné množství Rakušanů, takže možná, že to pak bylo kompenzováno tímto způsobem. Samozřejmě celé to území říše je rozděleno na vojenské okruhy, nebo bylo rozděleno na vojenské okruhy. V Rakousku byly dva, vlastně jeden byl ve Vídni, takže myslím, že v Salzburgu. A nám vlastně tam samozřejmě ty potom byly povolávání k při mobilizaci potom byly povolávání k těm místním jednotkám, takže vlastně oni byli, ano, dalo se říct, že byly budovány většinou rakouské jednotky, nebo respektive ne jako jednotky, které měly většinu Rakušanů vnitř svých těles. Nicméně samozřejmě bylo vždycky nepřístojné, aby jako názvy těch jednotek jakkoliv upomínaly na rakouskou minulost. A jak samozřejmě pak potom během, jak říkal, že během války mezi jako těmi úkoly těch svěřených jednotek, jestli to byly jako jednotky původem z Německa nebo z Rakouska, tak mezi tím nebyl brán nějak, žádný velký rozdíl. A pokud jde o ty procesy, tak můžu jednoduše říci, že poválečné vyrovnávání s nacisty v Rakousku bylo ještě o dost horší než v Německu. Jak jsem o tom mluvil, tak sice při Norimberském tribunálu byli odsouzeni i Ernst Kaltenbrunner a Arthur Seyss-Inquart a při nějakých těch dalších značných procesech byly souzeny také Rakušané. Nicméně pokud většinu těch nacistických zločinců původem z Rakouska, tak pokud byli souzeni, tak byli souzeni třeba na těch zemích, na kterých během druhé světové války působili, jako třeba v Brně bylo odsouzeno spousta rakouských příslušníků gestapa, protože po vzniku protektorátu bylo do Brna vysláno značné množství gestapáků z Vídně, že spousta rakouských gestapáků byla odsouzena právě v Brně. Bylo jen naopak odsouzeni v Jugoslávii, nebo jenom ke své minulosti byly rušené hojní nasazování na Balkáně. Ale pokud jde o
trestání rakouských nacistů v Rakousku po válce, tak to bylo jedno z těch. Vlastně v Rakousku bylo mezi lety 45 a 55 sice odsouzeno několik desítek tisíc osob, ale většinou to byly jaksi formální tresty. Tresty za členství v SS plus NSDAP. Pokud byl třeba někdo odsouzen za nějaké zločiny, tak to byly zločiny, které se staly na území Rakouska. Třeba někteří příslušníci vídeňského gestapa, jiných úřadů na Rakousku byli po válce odsouzeni. Ale pokud prakticky nikdo z těch rakouských nacistických zločinců, který spáchal zločiny třeba na východní frontě nebo na Balkáně, tak z těch lidí nebylo v Rakousku po válce odsouzen takřka nikdo. Po válce vlastně byly v Rakousku zřízeny lidové soudy, jako působily v Československu po válce mimořádné lidové soudy, tak v Rakousku působily lidové soudy. Ty byly čtyři ve Vídni, ve Štýrském Hradci, v Linci a myslím, že v Salzburku. Ty působily v 45-55. Nicméně potom přišla v roce 1955 nebo v roce 1956 v souvislosti se získáním nezávislosti Rakouska, nabitím nezávislosti a odchodem okupačních vojsk amnestie. Na základě byli všichni do té doby, v té době ještě stále držení nacističtí zločinci propuštění. A po roce 1955 byla v Rakousku odsouzena doopravdy už jenom malinká hrstka lidí. V Německu ještě jsem tam někoho odsoudili. Tam skutečně se, byť to bylo pouze v minima případech, tak tam se skutečně čas od času nějakého toho zločince podařilo odsoudit, ale v Rakousku až na nějaké jednotlivce vůbec. Což souvislo i s tím obfmítem. S tím mítem o tom, že Rusové byli prvními oběti agrese, takže tehdejší rakouská společnost se tímto událostí vůbec nechtěla zabývat. Chtěla udělat tlustou část za minulostí a už to nějak neřešit. A co rakouská aristokracie, jako fašizovala, za války recirkulovala, nebo jak byla, řekli si, že jsou Němci prostě rodili, tak Němce nebo já? Pokud jde o aristokracii nebo respektive šlechtu, tak tady se dá docela dobře rozdělit, když vezmu teda ze široka, tak rozhodně jako k tomu nacismu uplynula více protestantská šlechta ze severu Německa, a méně odpoznánější, méně katolická šlechta třeba z Bavorska nebo z Rakouska. Těch opravdu těch, tam byl, v případě třeba těch luteránských šlechtických rodin, tam byste našli některých rodinách několik desítek členů NSDAP. Ale těch katolických to bylo velice poskromno. A v SS? Taky velice málo. Padělo to vlastně to samé. Protože vlastně pravděpodobně vzhledem k tomu svému monarchistickému přesvědčení a tomu katolickému internacionalismu, tak měli vlastně vyšší rezistenci určitě na NS ideologii než luteráni. Vůbec, když teda mluvíme teda o luteránech, katolicích, tak můžeme tvrdit, že katolíci vykazovali o něco vyšší rezistenci vůči nacismu než protestantům, což se dá pozorovat i na volebních výsledcích NSDAP. Když si srovnáte mapu Německa, náboženské členění, a s volebním výsledky NSDAP, vlastně zjistíte, že největší podporu měli nacisté v těch tradičně evangelických oblastech, na severu Německa. Když to odpoznání menší podporu měli už potom mezi na jihu Německa nebo potom v Rakousku, to bylo něco podobného, tam skutečně když evangelíci byli v nadprůměrné míře zastoupení jak v SS, tak NSDAP, ale zase zároveň musím říct, že po převzetí moci na
nacisty, jak Německu, tak Rakousku, řada těch lidí vystoupila z církve, protože si určitý z hlediska nacistické ideologie být členem církve bylo ideologicky neslučitelné být vyčleněným nacistou. Že vlastně proto třeba v SS, tam bylo skutečně mnohonásobně podíl těch lidí bez konfese byl mnohonásobně vyšší než podíl bez konfese v celkové společnosti. Ale jenom ta aristokracie teda šla s tím fašismem, nebo jako která bezvětšině, nebo jak? Jak která? Už jsme zvyšeli. To je to, že šla jsem, řekněme, víc z toho sredo Německa, než z toho jihu. Ale třeba, ty přesná čísla nepamatuju. Ale vím, že v roce 1938 bylo podíl šlechty na těch nejvyšších pozicích SS asi 18,3% SS Obergruppenführerů, potom to bylo asi nějak 11% Gruppenführerů a potom asi 8% v případě SS Brigadeführerů a SS Standartenführerů, tedy těch nejvyšších šarží. A pak čím níž jste šli, tak tím nižší tím podíl byl. Relativní. To potom je taky souvisí s tím, že SS jako organizace ona nedostávala žádné finanční příspěvky od NSDAP. To byla organizace, která se financovala sama prostřednictvím darů, členských příspěvků. Samozřejmě Himmler mě snob chtěl, aby v tom jeho novém černém řádu byli také šlechtici. Mimo jich tam chtěl i proto, protože to byla rozprávka, které se bylo předpokládat, že má finanční prostředky. To, pokud by vstoupili, tak by stravičí jako, se dalo předpokládat, že ze svého vlastní prostředků pomůže SS. To byl ten důvod, proč Himmler stalo to, aby se šlechta přijímala do SS. Já jsem se chtěl zeptat, pokud rakouští muži, tedy bojeschopní, bojovali po boku Wehrmachtu, zda a kolik asi to bylo procent, a jakým způsobem byly vyvázány z vojenské přísahy pro Rakousko? Já pokud teda narážíte na ty profesionální rakouské vojáky z doby před Anschlussem. No, před Anschlussem, který byli pod přísahou pro Rakousko. Tak ty služili novou přísahu. No to, jo, a ta stará, ta jako, to nebyly souzení za vlastní zradu. Pokud, kým by jsou? Neměli, kdo jsou, já vím. Ale byli takový jednotlivci, kteří odmítli, ale to byli samozřejmě propuštěni sama. Ale z právního hlediska to byly vlastně z vlasti zráci, protože nebyly vyvázány z předchozí přísahy, ale přísahy slova. Jako dvojí manželství, že to je taky trestný. Ano, ale v té době už Rakousko neexistovalo. Neexistovalo. No to nebylo žalobce, no. Dobře. No to je přesně to zánikem Rakouského státu, že se 38 ta přísaha padla, že? Ano, na co jsem se ptal? No tak odpovídám tím to, že jo. Okamžik, kdyby zajímalo Rakousko, tak ta přísaha skončila. A pak ještě k tomu těm různým šlechticům. Třeba šéfem NWR v Rakousku je Liger von Starenberg, což byl potomek obránce v roce 1683, Ligera von Starenberga. Jinak je nutný si uvědomit, pokud jde o SS a SA. SA se snažilo stát masovou organizací a jak důstojníci Wehrmachtu, ti kádroví, tak ty SS, která když se jako mohutní a vyděluje se z SA, tak ty se na to SA dívali tak trošku jako na polovu, že jo. A je tam to, že skutečně do SS vstupovala řada těch šlechticů, kteří jako v SA nebyli, že jo. Jo, protože tam byl ten pohled jiný, tak SA se výrazně, SS se výrazně angažovali v nocích nových kružů a v těch lidských dalších věcích. A
A je to už začátkem 30. let začínají vstupovat do SS jako určitý příslušníci šlechty. Proti tomu je ovšem příběh, kdy o katolicích a SS, kdy, no vlastně to nebyl katolík, kdy jedním z vysokých funkcionářů SA byl princ Auwe, August Wilhelm Hohenzollern, čtvrtý cincíře Bléma druhého. No ale ty SA šli v podstatě byly degradovaný po nacistických mužů, že? Takže... Prosím, ještě bych se zeptal, jestli to Rakousko před Anschlussem, ty politické síly, které tam byly pro nacistický, měly ve své politice nějaké komponenty ve vztahu k těm kompaktním německým menšinám, které byly podél rakousko-československé, potažmo moravské nebo jihočeské hranice, protože to vlastně nebyly Sudety. To byla oblast, která po tedy vytvoření po Mnichovu byla připojena k tomu Niederösterreich a tak dále. To nějak v Rakousku to bylo administrativně připojeno. No tak jako samozřejmě to byly nacisté, tak samozřejmě si přáli prostě všechny ty Němci obývané území, aby byly spojeny na velkého Německa. Když se byli členem SDAP v Rakousku, tak samozřejmě všichni se bylo ve výhledu taky připojení toho československého pohraničí v Německu. No proč jsem se ptal na to vyvázání se přísahy těch Rakušanů? My jsme to měli v rodině, ale nejen v rodině, ale byl případ, kdy byl otec Němec, matka Češka a byl to československý občan. Z hlediska k tomu, že byl potřebný v Sudetech, bylo mu povoleno zůstávat třeba v Sudetech, ale byl verbován do Wehrmachtu. Uměl perfektně německy, ale říkal, no pánové, to je vyloučená věc, já jsem přísahal Československé republice, jsem československý legionář, je vyloučeno, abych šel s vámi do Wehrmachtu. Když vy budete zatčeni ve válce nebo zajati, bude s váma nakládáno podle ženevských konvencí, ale se mnou by bylo nakládáno jako s vlastizrádcem, šel bych ke zdi na kulku. A bylo mu to teda, oni to uznali, říkali, jo, to je pravda, a nebyl na něj vynakládán žádný náklad. Tak jestli to v tom Rakousku bylo podobně, anebo jestli tam ty Rakušáci jako svévolně šli, protože v Čechách tahle možnost byla. Tam jste mohl se, když jste byl vázaný přísahou, tak jste mohl operovat s tím, že byste šel jako vlastizrádce ke zdi, na rozdíl od Němců, kteří byli ve Wehrmachtu. A jestli si to ty Rakušáci takhle uvědomili, nebo jestli tam opravdu chtěli jako do té války, to nevím, to není jasný, no. Nikdy jsem si to nepověděl. No tak pokliže, buď teda, ty armády chtěli zůstat, v případě jste tu přílosou složili, nebo jsme se teda přísahu složit nechtěli, protože to bylo jako porušení té vaší staré přísahy, no, tak jste ji nesložili, tak v tom případě byli propuštěni a nemuseli se to. Čili kdo tam zůstal, tak už to byl takový agresor, to už to bylo jasný. Dobře, no, tak asi tak nějak to bylo. No. Přátelé, já bych vám jako druhý zbylý hostitel poděkoval i za tu debatu, panu doktorovi, ještě jednou za odpovězení dotazů, a protože tady máme ještě nějaké kávy a vody, tak pokud chcete klást další otázky a chcete se být inspirováni, tak tady můžete samozřejmě setrvat, je nám prostor k dispozici a občerstvěte se, prosím. Děkuji všem za pozornost. Díky.